Čas se krátí. Proroctví praví, že Fimbulwinter povede k Ragnaroku. Blíží se válka. Můj příběh neskončí v těchto lesích. Měl bych hledat. Kdo jsem? A musíme zjistit, kdo je ten Loki. Nedovolím ti vyvolat šarvátku z bohy. Já už nechci bojovat. Chci jen odpovědi. A když povedou k válce s Asgardem? Tak to matka možná chtěla. Nevíme, co matka chtěla. Tvoj, jařku. Ten přísný výraz bych poznal kdekoliv. Odin má v rukávu esa, o kterých se nám ani nesnilo. Co kdyby existoval někdo, kdo nám pomůže? Myslíš Tyra, bývalého boha války těchto končin? Ten je mrtvý. No, na mrtvého si dal Odin sakra záležet, aby se jeho tělo nenašlo. Pokud žije, musíme ho najít. Pojďte dál! Co se mu to sakra do Jansmirdy stalo? Pokoušíme se zastavit Ragnarok, pomoct lidem. Co když se to nedá udělat jinak než válkou? Válka není jediný způsob. Zkus na chvilku nepřemýšlet jako otec, ale jako generál. Ne! Připadáš mi jako klidný a rozumný člověk. Jsi klidný a rozumný člověk? V krizi ti panika nijak nepomůže. Ovládni. Nech jí a ti slouží. Tyre! Půjdeš s námi? God of War Ragnarok. Své odpovědi brzy nalezneš. Tedy některé. Uvidíte ve Sky Voices.